Středisko bytového a tepelného hospodářství Bor oslavilo 1.1.2022 krásných 30 let od založení. Tato příspěvková organizace města byla založena již v letech 1992 a od té doby urazila kus cesty. Středisko bytového a tepelného hospodářství města Bor je příspěvkovou organizací města a naší hlavní náplní je správa bytů ve vlastnictví zřizovatele, to znamená nájemní byty města Bor. Máme povolenou doplňkovou činnost, kde se zabýváme výrobou a rozvodem tepelné energie. Jednou z dalších činností této příspěvkové organizace je správa společenství vlastníků, kterým je vedeno účetnictví a je jim poskytována také dodavatelská údržba. Naše řady se rozšiřují. V dnešní době vedeme účetnictví 64 společenstvím vlastníků. V roce 2022 přijmeme dalších 5 společenství vlastníků a samozřejmě se nebráníme přivítat mezi nás i další. Inovace, rozvoj a modernizace. Tato slova nejsou středisku bytového hospodářství vůbec cizí. Jdou s dobou a snaží se svým klientům nabízet ty nejmodernější prostředky. Jedním z takových je i portál poschodech.cz nebo modernizace kotelen, která proběhla díky finanční podpoře města Bor. Také městské nájemní byty prochází pravidelnou údržbou a rekonstrukcemi. Žádná organizace ale nemůže dobře fungovat bez kvalitních zaměstnanců a za to jim patří velké díky. Jak dlouho jste tady zaměstnaná? Zaměstnaná příští rok v září, to bude 30 let. Já jsem zažila 3 vedoucí pracovníky, takže to můžu tak nějak jakoby shrnout. No, řekla bych, že paní bakalářka Huláková je jedna z lepších těch vedoucích, protože jí záleží jak na zaměstnancích, tak i na tom, v čem pracujeme a vlastně to tím si to jakoby zmodernizujeme. Organizujeme a upravujeme. Tady v Boru pracuji jako technolog tepelného hospodářství. Mám na starosti veškerý tok tepla, který se do Boru žene. Takže mám na starosti teplou vodu a zároveň i topení. My gratulujeme středisku bytového a tepelného hospodářství v Boru ke krásným 30 letům fungování a přejeme mnoho úspěchů do dalších let. Pro ZKTV Milada Švandová.